pro mě znamenal práci, jistotu. Hodně. Hodně, hodně. Duldukla, hodně. Pro mě to znamenalo druhou rodinu. Protože tam člověk prožil prakticky třetinu svého života. Pro mě znamená bolest. V květnu tohoto roku bylo předáno do užívání 847 bytových jednotek. Je to další úspěch ve výstavbě Havířova, města, které letos v zimě oslaví 6 let od založení. Věříme, že rok 1961 bude znovu rokem šťastným. Na novém stadionu Baníku Ostrava na Bazalech jsme v neděli přivítali pražské Dynamo a nasázeli mu rovnou 3 góly. Dvakrát skóroval Věncek a jednou brankou přispěl Pospíchal. Na počátku třetí pětiletky plníme plán na 120%. Zasloužil se o to také důl Dukla, který je největším podnikem na území města. Město, kterému dal jméno Havíř sám, doslova vzkvétá ve všech oblastech. Důl Dukla jde příkladem všem podnikům těžkého průmyslu naší krásné Československé socialistické republiky. Ondračka protlač na křižáka. Ten to na půdy posílá na pravo sirému. Pospíchal to byl. Jo, máš rech. No a Tomáš do plného švůnka Věnskovi. My nerecháme? Míra běž, jako kdyby mu koudel zaprhlý hořela. Jeden bek, druhý bek. Můžeme vapně? Tělo jako kráho rolového vinglu. Brankář se jenom čumí. A my. Něco ti tam spadlo, synku. Jinde si to ty cipe. A celé Bazalíř byl jak zavalené. Věcek! Ale, kudy nás to vedeš? Kurva, chlapi, nepičujte, jdem zkrátkou, bo není čas. Jsem se vším. Ani na Baník nezajdeš. No počkej, až uvidíte tu sluj. Také uhlí jste ještě neviděli. Chlapi, ale máte tady strašný bordel. Jebte na to, jdeme. Kurva, Pavel, s tebou mluví, to jak důpad kota se do řítě. Chlapi, válte za mnou, to budete zírat. Čistý. Kurva, Andracit. A se z toho hula neposer. Utíkneš! Ne! Pane, to jsou! Jde tam, kurva! Zrobil nejlepší z celé školy. Tak jak to dobře dopadne, na podzim začne chodit na báňu. Peťa byl vždycky nabiflovaný, to není jak ten náš sopel. Zas propadne. Asi. Ale nemluv, Miková. Však může farat jak tata. To váš Peťa, ten bude jednou ředitelovat, co? Mi stačí, že bude první vysokoškolák z rodiny. Jsou tu. Dobrý den, sodružky. Dobrý den. Dobrý den. Vítám vás u nás. Žijeme v převratné době. Gagarin dobil vesmír a Duklu nejlepší důl z revíru vybrali k zavádění pětidenního pracovního týdne. Dohlídněte, aby se vaši chlapi neflakali, chodili pravidelně do roboty a nebyli mrverevo žrali. To se týká zrovna vašeho chlapa Kovačova. Za to přijměte malou pozornost. Nejlepší sovětská kvalita. Dneska NM pro vás. Můj chlap Nebula. To přece nikdo netvrdí, Šlachtová. Ani ti druzi. Však co chcete? Aby za 5 dní narubali co doteď za 6? To jim dáte do žití vrtule? Máme nové stroje. Nabíráme lidi. Zvyšujeme bezpečnost práce. Já to nechci, toto. Milan! Milane! Milane! Ale... Nic ti není? Co se stalo? Pavel. Co, Pavel?
Mika je mrtvý. Bože můj. Ty to opravdu neznáš? Ne. To není možné, to u nás zná každý. To víš, pajdák, tam jsme samé blbky. Radši mi řekni něco o vašich. Co dělá máma? Havířské babi nerobí. Jsou doma, vedou domácnost. Zrovna u nás jí mama vede dost. Aha. Za mlada pracovala v Dukle na prádle, víš? Tam je prádelna? Prádlo se říká třídírně uhlí. Tam se s tátou poznali. A jaká máma je? Malá, hezká, drsná. Když se naštve zhruba aj tatu. A táta? Tata je bombardon. Velký rváč. Velký. Ale tady... citlivý chlap. Nás jako děcka doma mlátila vždycky jen mama. To jsem zvědavá, po kom si. Sobou to nejlepší. Jsem si všimla, bombardone. Budu se ti líbit. A ty jim taky. Je to tu krásný. Co jsi čekala? Haldu? Pak sluší. Petře, to jsi ty? Ano. Jdu návštěvu. Dobrý den. Teď se to nehodí. To je dobrý, Majko. Pojďte dál. Ahoj. To je Jana. Těší mě, Šlachta. Jana Vajsová. Já si říct, že někoho přivedeš. Šlachtová. Já se mám ukazit překvapení. Já mám překvapení, ty. No, sedni si. Děkuju. Dáte si kávu? Nebo čaj? Čaj, ráda, děkuji. No, tak co říkal pan profesor? Jo, moc děkuje. Kdybys našel další šutry, moc rád by je viděl. Já mám šutry, ty. No. Hezká, to je přeslička? Prvohory? No. Odkud se znáte? Z Tanečních. Tak proto už mi půl roku mizí pitralon. Dej si sušenku. Děkuju. Co studujete? Pajdák. Učitelka? No. Odtud ty prvohory. Jste hladní? Paní Šlachtová, nedělejte si se mnou starost. Ale prosím tě. Počkej, mami. Musíme vám něco povědět. My čekáme děcko. To je zas nějaký tvůj vtip? Ne, to není. Chtěl jsem vás poprosit o pomoc. Jana nemá kam jít. Mohla by u nás zůstat. Vaši tě vyrazili z baráku? Ne, naši umřeli v koncentráku a... u tety s dětskem nemůžeme zůstat. Proč? Nadala mi do kurev. Chytli jsme se. Co s váma? Přece vás nevyrazíme na ulicu. No, tak 4 děcka nebo 5, už je jedno, ne? Nebojte se, nebudeme u vás dlouho. Já si nejdu robotu a uživím nás. Co maturita? Baňa, na kterou půjdeš? To teď není důležité. Počkej, počkej. Jak není důležité? Tak teď musím hlavně zarábat. Však jsme se domluvili, ne? Známky už mám skoro uzavřené. Přes léto budu někde robit, no a...
Uvidíme, jak budem zvládat. Maturu a výšku si můžu dělat vždycky, ne? Vždycky? Kolik ti je? Jestli teď skončíš, tak už nikdy nedostuduješ. No, to ty musíš vědět. Tak na tu maturitu nepotřebuju. Ale ty asi ano. Nemluv se mnou jako s debilem. A co jsi čekal, potlesk? Když uděláš děcko první holce, která ti ukáže bindloch? Milan. Chceš ho zastávat? Tati, já tu holku mám rád, víš? No nepovidej. Toho se s dětskem ale nenažerete. Kdy si myslíš, že zaměstnaj? Bez školy. A dokle? To může robit každý debil. Zkus to říct ještě jednou! Ohaví se, odtíhat nebudeš! Milan, klid. Sedni si. Nečum. Nech ho. Měl jsi pravdu. Táta je velký rváč. Valdo, obyvatku, Honzo. Máš tam ustlano. Co? Ale proč já? Bo slovo matky je svaté. To je dobré, já to udělám. Pavel dnes umřel tátovi před očama. Co by to neřekli? Však nebylo kdy. Vyčistím mu to pořádně. To byl táto ty lepší kamarád. To je mi líto. Jeli malý, chtěl jsi na Duklu, tak stávej. Makáčku, ty kus zapařeného hovna, vyser se na dráhu. Postava na Duklu a budeš jezdit do roboty autobusem jak pán. Tati, Pavla, je mi líto. U nás budeš být pětkrát víc. Tady bulátý a chléba kulatý. A i kdyby se nechal třikrát přemrdat, stejně budeš špatně střiknutý. Zás o jedného chlopa míň. Tento rok je to už kolikátý? Druhý? Třetí. Milan, nebuď smutný. Jak to říkal Mika? Sranda musí být, až by fotra vyšeli. Nejemně. Co tady dělá student? Starej se o svoje tělo. Podle ksichtu to vypadá, že si dlouho nezatrubíš. No nic. Aspoň budeme mít baráku klid. Pozuď se, kurva! Čest. Co to robíte? Máte pourazové volno. Jsme v klidu, jsou druhou řediteli. Máme málo lidí a práce na hlavu, ne? Pravda.
Mám tady syna. Pojď sem. Zaměstnáte mi ho? Tak to je on, tvůj student. Jsem rád, že tě konečně poznávám, synku. Tak kam ho dáme? Do kanceláře? Na brigádu? Ke Kováčovi. Zaučí ho. Co? Proč já? Jsi si jistý? A ty larobina na Flecu, to není pro mladého synka. A Flec je přesně to, co potřebuje. To piče, proč já? Dejte tu grňu mezi učně. Bez diskuze, Kováč. Budeš ho hlídat jako ko v hlavě. Z ty oky fok tam basanek. Pojď, gizde. Díky, řediteli. Milan, máš ještě chvíli? Něco bych ti rád ukázal. Dáš Bůh, Kováč. Dáš Bůh. Jméno. Šlechta Petr. Jsem tu první. Děkuji. Kapurza! Moje baba nemá nikdy dost, když se tu kopeme do prdeli a nebudou žádné prémie. No to se zase ředitelovi něco povedlo, chujovi. Kde jste, žur Milana? Petr. Cyril. Jestli je chytrý jak šalamunovo hovno, jak tvrdí jeho tato, tož ho tu něco naučím. Tu máš faračky a hura do mundura. 100 parem. 381. 67. Ty, Janeško, nešla by ses po šichtě projít? Rád bych ti něco ukázal. Jo? Co? A byl jsi s tím na kožním? No, další. 990. Šlachta Petr. A víš, není člověk, a víš, je číslo. Ty jsi tu nový. 4, 2, 3. Filter. A dávej na něho pozor. I na sebe. Lampa. Děkuju. 520. Právě tebe budu poslouchat, kámo. Pago, říkat si to pak. Věncej, kurva. Věc, kurva, to je špatně. Víš, jak jsi správně hadíš. Vál, vál.
Co je, čekáš za zářmi? Vítej ve Flecu, v černom ráji pro fanšmek. Díky té krásce splníme plán, ještě si vyrobíme rezervu. Musíš nám ale pomoct. A jak? Převezmeš mi stopu Mikovi a tady jedenáctku pro nás zprovozníš. Já ti budu jistit po odborné stránce a prudce dostaneš mladýho ševčíka. K čemu bude ekonom z Prahy? S tebou se naučí nejvíc. Každý musí nějak začít. Vzpomeň na svého kluka. A na Pavla. Tohle uhlí vytěžíme na jeho počest. Pavlova sloj. Tak co? Placneme si na to. Alkohol na pracoviště nepatří. Nikomu to neřeknu. Na Pavla. Na Pavla. A na tebe, Milan. A dořešíme to na brechu. Co ti je? Je mi nějak blbě, je tu někde záchod? Kilometr zpátky. Co mám jako dělat? Co mám jako dělat? Drže, vysát se směl hore. A teď tepej, inteligente. Je tu někdo? Ulice hoří, dost mi neonem.
tom starém pohádkovém městě. Dobrý den. Ahoj. Chtěla jsem vám pomoct s obědem, vařím bramboračku. To Milan jest nebude. Musí mít každý den maso. To jsem nevěděla. No, tak teď to víš. Petr ještě spí? Šel přece ráno s panem Šlachtou na Duklu. Pak to prostři. Tady blato na hřišti. I co? Zrobil očištění dobře po tabaku? Vítej v kamirských gestvách, chlopaku! Utri si ty hovno, já si dám krátkou pauzu, bo mi jemně. Na tohle šik tu klub nezapomeň. Já tež ne. Jsem se malem posral ze šměchu. Čekáme ještě na někoho. Ne, choď do piči. Rodino. Ahoj. Dobrý den. Mám hlad jako spisovatel. Je uvařeno. Co máme? Bramboračka. No Majko, ty jsi vycechnovala. To jsem neměl ani nepamatuju. Kde Petr? Přijde. Ale čekat na něj nebudeme. Však to nejdřív ochutnej. Ticho, já vás lisknu. Od zítřka budu vydělávat víc peněz. Jak král? Jo, jak král. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Vynikající, Majko. Já navařila. A to uhlí děcka. To se třpitilo jak nádherné diamanty. Jako v té pohádce, Jindřiško. Až do celé vytěžíme. Nestalo se mu něco? Jenom se potkal s prací. Tak letadlem obletíme celé Tatry. Jo,
Můžu být pilotka? Ne, ty budeš doma jako máma. Hala. Pepo. Jasně, že můžeš být pilotka, Jančiško. Můžeš být čím chceš. Víš. No, to je mnohem dřív, než jsem čekal. Zdař Bůh. A víš, že? Zdař Bůh. Promiň, že jdu pozdě, mamo. Chceš tež dymnout? Výborná. Já navážela. Půjdu si lehnout. Petře! No. Pak už na ruku může dělat každý debil. Jste. Vím, která to je. Dnes si hráli v rádiu. Co se ti tam stalo? Nic, to je dobré. Vaši mají pravdu. Už tam nechoď. To není jediná práce na světě. Ten rok to tady vydržíme a po maturitě si najdeš něco normálního. Já můžu obejít jesle v okolí, jestli nahledají výpomoc. Stačí, když řekneš jo. Urobím ti vajíčinu. Tak už se na mě nezlob, Majko. Potřeboval srovnat. Za pár dní se dá dohromady a na havířinu zapomene. Dobře. Dobré ráno. Dám si tež. To si nedáš. Nikde nedeš. Pál zpátky do lůžka. Nemáš mi se poročit, jsem dospělý. Nemluvil jsi, že už tam nevleze? Když to chce zkusit znovu, tak jde. Milan!
pořádně se najes. Ať vůbec dneska dojdeš domů. Tak, chlapi. Předložili mě do 11. svoje. Váš nový štajger je tady Eda. Všichni ho znáte, je to mladý šikovný synek. Doufám, že se domluvíte. No tak, když nás nebude dupat kvůli každé cípovině, jak tady Milan. Chlapi, konec lopatového tanga. Od dneška přecházíme do 8. sloje s mocností 1,80 m. Jak zamakáte, vyděláte si na rozdíl na flecu na odměnách. No nejvyšší čas. Tak do roboty. Bo každá tuna úhla pomáhá zajistit světový mír. Ještě chvíli. Chtěl bych mezi náma přivítat nového pracovníka. Je to synek tu od Milana, Peťa. Tož buďte na něho dobří a zúčte ho, co je třeba. Jestli má někdo zájem, rádo přenechá. Do Havírny patří jak patron taška z kozy pit. Tak jdeme! Jdeme, kurva! Vyhni! Vyhni! Pojď. Mou stranu! Pevně! Drž! Níže! Níž! Níž! Dobře, nech to být. Dobré ráno. Ahoj. Mluvila jsi s ním? Mluvila. Myslel, že mu pan Šlachta sežene lehčí práci. Jsou to mezci. Oba. Nemůžete to Petrovi ještě rozmluvit? Myslíš, že jsem to neskusila? Když to nevydrží. Co když se mu tam něco stane? Musíme ho nějak přesvědčit. A jak? Pojď za mnou, pak to dorobíš. Jedna půlka děcku neublíží. Tak, vítej v rodině. Tu je krasavec. Tadle tlustá holčička, že je Petr. On byl taky fajně mačkací. Jsme mu říkali Buček. To jsme byli na koupališti na Hulváckém kopcu. Ježíš, to byla ostuda. Co, proč? Petr se tam posmolil přímo do bazénu. Ne. Já jsem to honila kelímkem a nemohla jsem to mezi lidma chytit. Milan ten dělal, že k nám nepatří, jsem to strašně schytala od plavčíka. Pak už jsme tam radši nikdy nešli. To chápu. Moc vám to spolu slušelo. Snad pořád sluší, ne? Pardon. Neblázni. Však vám to též sluší. Děkuji. Tolik rodinných fotek. Já nemám ani jednu. Pojď dám ještě jednoho. Děkuji. Tak na zdraví. Na zdraví. Ještě co? Vezmu tě někde. Pojď. Ty vypadám popita? Ne, a já? Ne, tež ne. A ty vám mluvil, že s ním Peťa včera fádal. Na co? Jsi říkala, že bude inženýr. Děvuchy, nezlobte se, my spícháme na návštěvu. A to nás ani nepředstavíš. Eva, Květa, Jana. Dobrý den, já jsem Peťova holka. Eva, Květka. To dát se bylo hrozně milé. Můžu si sáhnout? Jasně.
Je, kope. Eda je přesvědčený, že bude kopat za Baník. Jano, fakt už musíme jít. Pojď. Ahoj. Neschle. Kam jdete? A my si řešli? Byli popité. Pojďte, pojďte dál. Díky. Pěknou si našel. Děkuju. Kávu, čaj? Kávu. Čaj, prosím. Sedni si. Sedni si tu, Jana. Čaj. A buchtu si vem. Děkuju. Pekla jsem. Čekej tu, Jano. Potřebuju se Zdenou mluvit. Tak pojď. Šlechtová, proč jsme tu? Sedni si. Tak já postavím vodu. Jani, já vím, jak ti je. Já to znám. Ale myslí na to, že máte všecko před sebou. Takých možností, jak máte vy. To jsme neměli, jak jsme byli jak vy. A jste oba chytři. Máte velkou budoucnost před sebou. Dneska jste si to děckem. Teď na to není správná doba. Ale já to děcko čekám teď. A nechci ho zabít, nemůžu. A Petr též ne. Ah, to není žádná vražda. Však budete mít děcka. Petr tě má rád a dá na tebe. Všecko mu to povíš, on to pochopí. Ty, Jano, podívej se na mě. Já tu též byla. Též jsem měla strach. Ale nic to není. Nebolí to. Je to rychle. Budeš v pořádku, věř mi. Jano, ty to musíš urobit, jinak si zkazíte život. Děvuško moje, jsou horší věci. Ničeho se neboj. Je to jen chvílka a všecko se tím vyřeší. Tak. Pusťte mě. Stačí. Ahoj. Ahoj. Kde je Jana? Chleba. Bylo jí časek. Asi spí. Dáš si? Později. Je špatně. To bude dobré. Stalo se něco? Jani. Bazila ses! Na putrat! Jediná rozumná jsou tu já. Tak co po mně chceš? Našeho děcka tě nic není. Skončí školu a urobíte si hromadu děcek. Jste stejná jako moje teta. Nejste horší. Prohlížíte si se mnou fotky, opijíte mě. Robila jsem to pro vás. Děcka se u nás zabíjet nebudou. A ty se vrátíš do školy. Nepůjdu. Myslí trochu. Přestaň mě říkat, co mám dělat. Mám toho plné zuby. Jak to se mnou mluvíš ty? Počkej, počkej, Majko. Poslouchej mě. Ne, ty poslouchej mě. Chcete nám pomoct?
Nechte nás tu do té doby, kde si najdeme bydlení. Zůstanete tady. Dík. Neboj. Za týden to přejde. Jestli se mu něco stane, zabiju tě. Petře, to bylo hrozně, já se tak bála. Neboj, jsem tady s tobou, Jenny. Postaram se o vás. Nikdo vám neudluží, rozumíš mi? To ti slibuju. Opravdu to mím, co chceš? Kdyby ne, tak... Jasně, že ho chci. Moc. Jen tady s mamou ještě vydrž. Já pak vydržím všechno tam. Já mám strach, Petře, co bude dělat. No, není to ten tak hrozné. Další. Je to tam ještě horší. Jsi blbý. Pořádku! Do piči! Už mi týkej! A teď mákej, cípe. Zdar Bůh. Snaž Bůh. Není to tu hotové. Rozvod elektriky není dodělaný. Voda taky není hotová. Dáš Bůh. No a ty izolační dveře. Ty vůbec neodpovídají normám. V čem? Musí být betonové. Dáš Bůh? Dáš Bůh? A vrací se, sudruzi. Šinku, proč nevynášíš ty hovna v noci? No ten hajzle jsou plné, že tu máme kalamitu. Co ti je? Co mu bylo? Nestíháme, to mi je. Celý svět vyskočil od rozhlasu to víš, že můžeš. A zdvihl pohledy nahoru. Dobrý den, majore Gagarine, tak jsme se tedy už dočkali. Celý svět připil vám rudý pívem. Vínem, vínem. Děcka, máte poklidit ty hračky. Mámo, ještě chvilu. Bez řeči. Tata vás dobije. Všechny. Chlopi, pojďte jíst. Ahoj. Máme jafru. Já jíst nebudu. Tak co, Kováč? Dobré, nabídlo mi tykání. Co veslich? Blbé, nikoho nehledají. Škoda.
ve stepu. Mám chřipku. Nikdy jsi chřipku neměl. Tak teď ji mám. Mám ti co si donést? Ne. Dopisku nebo zlomit pase. Jak to, že to ještě nebyla kontrola z Báňského? Já nevím. Nevěrvávej se mnou! Buď tam kota se někdo kryje, anebo o tom vůbec nevědí. Tak jak to je? Inženýři z Baňského nám projekt na otevření jedenáctky zamítli. Měli jsme ho vypracovat znova. Proč se to neudělali? Nestihli bychom zavést pětidenní pracovní týden. Kotasovi by šlo o funkci, dostal to Bertelem z ministerstva. A kvůli tomu riskujeme životy a vížu! Cítíš to? Co? Co tam schováváš? Kurva. Nechtěl jsem mi nechávat v šatně, víš? To kláci hledají posun do orchestru. Pošli tě jdu za něma na zkoušku, když mě vezmou, dostanu byt. Dobře se staráš, synku. To musí být Jana napnutá jak struna. No a ještě to neví. Tak ať to fajně dopadne. Kurva, tu sám zakraj, nebo to máš jenom na výstavke, ha? Hej! Jestli na něm začneš, urazím ti prácky. Jebo, Maďara. Ne. No zdáš? Ta, jedná stáslovi. Vyhořel tady traf postojnice. Jsou tady dva přeotrávení havíři. Ano? Chce se okamžitě poslat záchranáře. Rozumím. To jsou tady prováči za cipoviny!
Chceš poplašit celý důl? Co děláš, tati? Kurva, Milan, že mám ze střelem gače. Milan, co robíš? Za to nemůžete na Čavína. Tati! Milan! Děkujeme, doktore. Sestru? Počkám v kantýně. Co se stalo? Ta rozhodová skříň hořela v jedenáctce. My jsme ten smrad ale ucítili v osmičce u těch dřevěných dveří. Za normálních okolností by proudění vzduchu ten smrad odneslo k výduchu šachty. Víte, co to znamená? Jemu jeblo. Inženýři na Báňském nejsou takový idioti, že vám zrupali ten projekt. Ty mě vyhrožuješ. Prostě místo těch dřevěných dveří postavte normální betonové izolační dveře a do té doby jedenáctku vůbec neotvírejte. Já bych to tak vyhroceně neviděl. Co se nestihne do otevření, doděláme za provozu. A předpisy jsou k hovnu? Jedenáctka se otevře podle plánu. Ty zajebanče! Ty vůbec nepopíráš, co se může stát? V dole si skončil. Cože? Potom zavolu si nadpis s nervama, oba to víme. Nejsi ani první, ani poslední. To ti neprojde. A jestli si budeš někde půjštět hubu na špacír, tak tě i s tím tvým soplem vygumuju! Žehli to pořádně. Ty mě neposlucháš? Poslouchám, líp už to nejde. Bože, ty si jeli to. Ukážu ti to. Můžete do mě přestat šít? Já do tebe nešiju. Já tě učím, jak vést domácnost. Raz mi za to poděkuješ. Tak to natáhneš. Namokříš. A žehliš. Co to je? A je to Sukovačovi. Jana! Jana! Jano! Pojď domů! Nic neumíš ti říkat! Nepruš si ho! Chceš taky? Nech jí umít, Joko! Co nic neumí ty? Nech jí umít! Mrzane! Odveď si ho. Stavej. Jdeš dom. Spokojená? Ty ještě nevíš, jak to chodí. Však oni se bijou každou chvíli. Strašně na ní žval, když to vypadalo, že jí zabije. Můžeš jí říct, ať se nesere, po čím je hovno? Cože? Vám by to bylo jedno, kdyby jí ublížil? Vůbec nevíš, co mluvíš. Oni si nemají co vyčítat. Všechno obrátíte proti mně. Co se tady stalo? Tati? To se pleteš. Řekni, co posledně udělala Květa Attilovi. Dáš si kávu?
Jo, díky. No, je blaho horkou pání po hlavě. Nechce jí podat sůl. Dáš si tež kávu? Jaj. Neměl bys tím do doktora? Fá, tak je, já jsem to pochcel, ale to je dobré. Lukáš. Kus skály spadl ze stropu. Že mi vbil prosto v noge. Sa nevyťahuj. Víš, jak vypadá plusák vody? Poslyšíš takové dunění, jak když jede kolo na tanku. Pak se přivalí prudký vítr. Když tě to nesrazí k zemi, máš štěstí. Můžeš začat utěkat před vodu, která bere všetko. Ocelové stojky, stroje, lidi, jako by to byly papírové domky. Tak když tě to dožene, nemáš nic. Jenom tmu. Pět párťáků ze směny se mi tam utopilo. Ale já měl štěstí. Vylezl jsem odtud dobitý jak cigánské hráčky. A když se neutopíš, tak tě zabije výbuch metanu. Nebo zavol. Nebo mašinu. Nebo pamička. O ten prsi přišel taky při tom výbuchu. Ten prst jsem si usekl. Když jsem ožralý dělal dřevo na otop. To vás nenapadla žádná jiná práce? To nevíš? Havíš, že nejhlupější člověk na světě. Pán Bůh mu schoval robotu pod zem, aj tam ju našel. Ty chuj! Kdo popsal ty vozíky? Nedělejte, že nevíte, o čem mluvím. Já nevím, já jsem tu nový. Ty... Měl by si zdávat pozor na hubu, nebo? Alebo co? Nevystarčí vám, že jste vyjebali s Milanem? Piče, nikdo s ním nevyjebal! Vy byste ho poslali pod zem? Když je úplně v hajzlu? Se z vás posmolím. Nejlepší chlap se mi skurví, jedenáctka nám hoří. A vy si tady hrajete na odboj? Se vám jak kokot snažím zajistit volné víkendy! Tohle je váš vděk! Tak víte co? Jedenáctku neotevřem, vy povalíte zpátky do flecu a sem pošlu chlapi, co nám mají v palicách nasrané! Co? Smích přešel? Však to byl jen blbý vtip. Ředitelů. To byl. Slonka! Ty spíš? A
Ne, pane ředitelu, jak jsem vás poslouchal, jsem omdlel. Levo, když budu chtít, zdupu vás všechny! Nejen Ševčíka! Zdáš Bůh? Zdáš Bůh! Zdáš Bůh! Bez tak ho dupe! Olok, Josef. Tak, děkuju. Kapi, dneska se ožeru. Ahoj, Milane. Ahoj, Zdeně. Tak večer u Grandu. Šlachta, Petr. První plata stojí vždycky za hovno. Kovač. Zase mě chceš okrást, ty stará čarodějnice. Synku, kolik uhlás nakopal, tolik peněz máš? Máš to, kapura. Ty musely být drahé. Byly? Čekám odměnu. Na to zapomeň. Kam vlastně jdete? Za holkama. S Kovačem? Tak to hodně štěstí. Tak co myslíš? Krás. Moc ti sluší. Za chvíli se do nich stejně nevejdu. Za chvíli? Sklapni. Jau. Zkus tenhle. Rošíku. Díky, půčku. Kdo ti to prásknu? Nikdo. Viděla jsem tě tlustého a nahatého na fotce z koupaliště. Ne. Jo? Osmnáctset. Z toho celý měsíc nevyžijem. Tak stále to dvakrát tolik, než budou normální lidi. Tak jestli ti to nestačí, můžeme vybrat z knížky. Zbláznil ses? Sahat na knížku. Nemusíme mít maso každý den. Milane, vzpamatuj se. Celý život faráš a najednou nemůžeš? Nemůžu. Jak nemůžeš? Prostě nemůžu. Proč? To mi řekni, já to nechápu. Od toho závalu mám obrovskou úzkost. Nemůžu tam dýchat. Já tam prostě nemůžu, pochop to. Nerušíme? Pojďte. Ahoj. Ahoj. Poděkování za to, že jste nám pomohli. Dokud se nepřestěhujem, budeme vám přispívat na domácnost. To je dobré. Tak díky. Nevím, asi nedorazí. Má sílu jak medvěd. Má ale mě rozmaz jak hovno po stěně. Škoda, škoda. Pozdrav ho. Čičín. Co to je? Otevři ju a uvidíš. Basadek! A klid barák je vříti! Hoši! Nebe, stejně z druhé ruky! Co čumíš jak perom z Gábča, vále? Víč! No vál! Kurvovo! Thank you.
střední obyčejný den, večeru o 17:30. Ulice hoří do tmy neonem, v tom starém pohádkovém městě. Docela všední den, víc kouzla má než krásný sen. Snad právě v této krátké minutě se někde lidé smí. A nebo bloudí v dlouhé samotě, tisíce lidí bez naději. Den šťastných schůzek, den smutných rozchodů, den plný krás, den marný smí. Zatímco kolem planou lampy tmou, zamůřem ráno vstává. Vypíče záchranář. Smutná se věčně střídá s veselou, a život s člověkem si hrává. Najednou končí, co právě začíná, a trvá dál, co skončit má. Snad právě v této chvíli pro lidi písničku někdo skládá. A přitom vůbec, vůbec nevidí, jak ho má jeho milá ráda. Pro samé hvězdy s dalekým vesmírem on nevnímá svůj všední den. Týden má jenom jednou neděli a často šlapeš bláto. A přece všední den je veselý. A přece život stojí za to. Ten všední den... Pro šachtu tě je škoda. To se pleteš. Pro šachtu jsem se narodil. Když se ti zažere pod kožu, už tě nepustí, co? Přesně. Nebojíš se toho? Já se nebojím ničem. Koupím ti novou. Aspoň jsme těm kurvám záchranářským dali do písku. Já jsem Avis! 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 Co? Pomacala si aspoň trošku? Počkej. A voněla po jeřmanku, že? Koráde! Pojď. Ahoj, Ani. Petře. Jsi pil? Ne. Co děláš? Dnes tebe chlas. Počkej. Petře, já nechci teď. Já nechci! Počkej, Jan. Petře! Zupane! Jan! Nech mě! Ne! Chci ti to! Ne! Nech mě být! Vypadni!
7.7.1961 nikdo z nás nečekal, že to je poslední loučení, jak odcházíme na tu šachtu. Manžel, když odcházel, tak jsem mu říkala, vem si dovolenou. Jsme pozvani do Pardubic k sestře a on mi odpověděl, nemůžu si brát dovolenou, protože se neplní plán. Vím, že jsem to nezažil, když mi umřela máma. Když jsme byli na hřbitově, to mi bylo 7 let, tak to jsem nezažil. To mě vyčítali, že jsem tvrdolin takový, že jsem ani neukápnul slzičku. Ale tam to bylo skutečně těžké. Čekáme, děcko. No nepovídej. Matěj, já tu holku mám rád, víš? Toho se s děckem ale nenažerete. Já si nejdu robotu a už vím nás. Jano, ty to musíš urobit, jinak si zkazíte život. A nechci ho zabít, nemůžu. Jsou tady dva přeotrávení havíři. Ty izolační dveře, vůbec neodpovídají normám. 11. se otevře podle plánu. Ty vůbec nepopíráš, co se může stát. Už tam nechoď. Vypadni! Naposled těsně předtím jsme byli na Borůvkách. Už nevím teď kde, ale tady poblíž někde. To bylo těsně před tou katastrofou. Mám ještě fotky z toho, jak mě fotil. A já říkám, nech toho, jsem se nechtěla fotit. 7.7.1961 nikdo z nás nečekal, že to je poslední loučení, jak odcházíme na tu šachtu. My jsme prostě, ta atmosféra v autobuse, při cechování, prostě bylo veselo, každý se zdrávil navzájem, co, jak to, rozdělovali se pracovní úkoly, faralo se nadul. Syn byl nemocný, měl zrovna anginu, užíval antibiotika, měl 4 roky. A já jsem měla nádobí, manžel šel do práce a říká, nech to nádobí a běž si k němu
lehnout. To, že začal plakat, tak jsem tam šla. On se utišil, usnul. Tak jsem si vzala 3měsíční dceru do kočárku a říkám, půjdu ven, když on usnul. Já jako po odsechování jsem zahlásil dispečerový stav, kolik mám pracovníků, na které čelbě pracují, a faral jsem do dolu. Tak jsem šla ven a najednou asi, já nevím, po půl hodině se otevřelo okno v kuchyni a syn začal, jmenuje se Jirka. A Jirka mi začal volat, mami, jak si tatínka, bylo přesně půl páté, když se to stalo. Pojistku. Celou, ty vole. Šéfe, je to v dupě. Je popůl, ujede nám klec. Ty cipe, měl jsi to hlídat. Roba mě roztrhne jak hada. Máme jít pro ledničku. To už stejně nestihnem. No pěšky ne. Ale to se nesmí. Projednou se nic neposere. Dupe za mnou. Já už nemůžu. Poledne. Chceš kavu? Dám si, děkuji. Co jsi čekala, děvuško? Jste nás slyšela? Jo, po výplatě. Plastal. A nic jste neudělala? Zvládla jsi to sama, co vím já. Ale já to tak nechci. Já přeháním. To jsou chlopy. Majko, dám si kavu. Já s ním promluvím. Ty? A co mu povíš? Buď hodný synek, bučku. Však tě nebere vážně. Uvidíme. Nestačíš na něho.
Jsi chuda, co se bojí. Takhle se mnou mluvit nebudeš, rozumíš? Víš, jak mám o něho strach? Jak jsem měl vědět, že to vydrží? Je stejný mezek jak ty, však to víš. Co mu zbývá, snaží se o nás postarat. Máte co jíst. Máte kde spát. Tak co po nás ještě chcete? To ona nezná. Žádnou rodinu nikdy neměla. A vy proto nenechám zabít svoje děcko. Hlavně, že jsi na sebe pyšná. Ne. Jen nejsem jako vy, aby chodila na potraty. Ty mrchovi, štana! Pojindříš se. Tak jsi byla v těch lázních? Proč jsi mi nic neřekla? Proč asi? Nechtěl bys to. Jak jsi to kurva mohla rozhodnout beze mě? To je moje věc. Já ti též dám, když chceš a neptáš se. Co to meleš? Milane, ty se o děcka nestaráš. Nevaříš, zadky jim neutíráš. Úkoly s něma nerobíš. Ty si s něma jen hraješ. Ty nic nevíš. Bylo to vůbec moje? Bylo žralý. Už teď tě to mrzí. To můžete vědět. Soudruh řediteli je tady soudruh Šlachta. A jde dál. Děkuji. Zdař Bůh. Čest. Přišel jsem se ti omluvit za ten výstup. Vida. Posaď se. Bylo mi strašně zlé. Nemyslel mi to jasně. Jo? Co jsi tak otočil? Včera se brala, co? Takže už to sám zjistil. Co? Že když vždycky pojedeme podle předpisu, nevyděláme se ani na slanou vodu. Co s tebou, chlape? Natáhání vozíku je tě škoda. Uděláme z tebe dispečera. Ten, co jsme ho vyfasovali před měsícem, stojí za hovno. Co ty na to? No to by bylo dobré. To ti děkuju, řediteli. Prosím tě. Trochu radosti do toho. Škodný nebudeš. To manželka ráda uvidí, ne? To jo. Můžeš jít? Aha. Tak ti děkuju. Zdar Bůh. Čest. Dvěsta čtyřicet, 283, 215, 351. 423. Počkej chvilu. Tak co? Jaké to bylo? Rozbili mi trumpetu. Ty moje božatko. Už musím. Tak jak bylo? No,
dobrý. Jsem myslel, že jsi nevstala, ty tuna. Mož jsem usnout. Co? Ten bordel od vás byl slyšet po celém baráku. Dřevo na stojato a baba na ležato vydrža všecko. Příště poštáš přes zubu, ať tolik neže. Jsi taky bulatý, jak Maďar krpatý. Zař Bůh? Zař Bůh? Jdeš domů? Je tam Jana? Kde jindy by byla? Mluvil jsem s ředitelem. Dá ti lepší práci? Jo. Zas budu brát víc. Však on ví, že jsi dobrý, máma se sklidí. Ale to, že jsi párkrát sfáral, ještě neznamená, že se budeš chovat jako hovado. To už se nestane. Za hovídnou jsi skončil. To nejde. Potřebuji peníze nabit. Já vás uživím. Stěhovat se můžeš, až dostuduješ. Já studovat už nechci. Tady dole to jsem já. Podívej se na ně. Dneska vlezu do díry a za 30 let z ní vlezu jako trosky se zeprašenýma plícema a skurvenýma rukama. Nemůžeš skončit jako oni, máš přece navíc. Celé dětství nám říká, že můžeme být tím chcem. Teď, když se pro něco rozhodnu, tak mi to zakážeš. A víš, ne, není práce pro tebe, Peťo. Kurva, ještě raz mi dovalíš na šichtu v takém stavu. Tak tě fakt vyvalím. Jak mám plnit normy s takým chujem? Mladý chodí akorát na raní. Hej, nechceš vzít šichtu za něho? Nezrobil bys dvoják? Mám jim předáku. Přimluvím se za tebe ohledně bytu. Tak dobře. Sláva. Milan, můžeš být na synka pyšný. Tak pojď, valíme. Dáš po šichtě. Stejný blbec jako já. Kdo to vyplne? Co? Ten pás. Neboj. Někdo další to vypne. Dáš Bůh? Dáš Bůh. Tak jak je, synci? Goronco na kůre, goronco na důle. Goronco na kůja. Dáš Bůh. Hej! Počkejte! Daj sa flakáš. Á, bitka. Partia kompletná. Stará ti zalela nohy? Basanek. Hey. Dobrá bitka včera. Dobre, dostali sme na bitku, ale dobré. Čekaj, skúram na sebe. Pane, na nosovu urob, bičo. Ranní směna skončila v 11. sloji finální revizi elektriky. Dopravníky jsou připravené. Učni to tam poklidí a po víkendu můžeme zahájit těžbu. Tak, chlapi, zvládli jsme to. Na nejlepší důl v revíru. Na Duklu. Na rekordy. Odměny nás neminou. Střelím nám prase. A v pondělí zapijeme 11. u guláše. Máš to tu na befel, Vašku. Svačina. Ty jedeš pryč? Jdu objevovat další planety, Jindřiško. Co tu robíš za komedii? Kaj chce žít? To nevím, ale jdu. Co ti nepasuje? Je ti tu zle? Nikdo tu není šťastný. Můžu za to asi já. Nerob ze sebe svatu. Však jsi dost vychytrala. Nechoď, bude se mi stiskat. Neboj. Hm? Jindro Babovka! Co mám povědět Petrovi?
Sbohem. Jana! Smrda nejde. Ráboš, dýchni na mě. Záhada vyřešena. Cipe. Vám říkám, že jsem tam něco cítil. Co jsi cítil? Nevím, spalenou gumu, jakby. Chujovin. Jsi ten poplach falešný. Tak mi dlužíš pivo. A jdeš? Jdu se podívat. Co si zrobte? Zdař Bůh. Zdař Bůh. Bůh, Bůh. Celou šichtu před sebou. Musíme splnit normu, ne? Do piče z normu se nesedřu. Ty už jdi taky do prděle. Tak já na těba makám, učím tě, ryť ti utírám, chlapa z těba dělám a ty jen tak jdi do prda. Kdo je v těch, kurva? Ty jsi taky civ jak tvoj foter zajebaný. Nechteme tu řízni! Dispečing. A práci če? Ty poslouchej, v Česce na vyduchu jsou jakési smrady. Cože? Haló? To jsi hluchý, poblbý. Šik! Jaké smrady? Dřevo, guma, odstřel. A ty, co já vím? Prostě smrady. Z prdu asi. Ty, běž si dělat fóry z někoho jinýho. Ty jsi tam ještě. Jsi tam? Jsi... To je chuj.
Bardzo piękne. Je to milion let staré. Tak jsme se podívali. A včil to rozjebem s bijákem. Víš, jako to má cenu. Na koho co myslíš? Do muzea. Ištanem, tak to bude. To štěval pro vůzek a ty to z toho vyrůbej. Můžu to udělat já sám? Jasně. Díky. Dej košoli. Attila. No? Máš pro květu, ne? Upej cipe a pojď. Zdravíme hrdinu socialistické práce. Mám tu. Ještě jednou a nahlásím tě na ČSM. Náš Bůh. Od meču. Mozok zarudlý. Ošer fos. Dáš Bůh. Něco nového? Ve trojice hlásí závadu na kombajnu, jinak nic neobvyklého. Tak jo, dobrý. Jo, vlastně. Ze šestky volal nějaký... Šigut. Měl něco o nějakých smradech. Šigut, práci čest, jo? Tak ten místní pabl vyváží latriny. No, aha, no ale co s tím? Šestka je náchylná k západům, pořád tam něco smrdí. Musím teď odvíst tchyni na nádraží. Za hodinu jsem zpátky. Zdař! Zdař. Halo. Halo. Moment. Vlk. Hraboš. Hraboš. Slabý kouřna. 1-1-3-4/2 prověřuje. Revírník Slonka, no. Ne, nevolal. Vyfárejte. Dáš, Vlk. Dáš. Copak? Už domů jsou druhý inženýre. Ne, za chvíli jsem zpátky. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý. Hledám Petra Šlachtu. Šlachta? Neznám. Šel na raní a domů se nevrátil. Co já s tím? Nedá se zjistit, jestli tu nezůstal? Čest. Čest. Prosím. Tak moment. No, slyším. No tak ten právě odjel. Šlachta, Petr. Je dole? A tak, dík. Zdař. No, tak ten váš sváral i na odpolední. Aha, a nemohla bych na ní počkat uvnitř? Ale ten vyfárá tak... Nejdřív za 6 hodin. Běžte domů. Dá se. Nasle.
mi klas. Vody? No, co jsou nějaký stánek s občerstvením? Říkám vám znovu, vraťte se domů. Potřebuji s ním mluvit, je to důležité. Na cí poviny nemám čas. Slečno, co vy pořád tady? Čekám na Petra Šlachtu. Soudruhu Pecháčku, proč nepustíte slečnu aspoň do kantýny? Ale soudruhu inženýre, v areálu nemá nikdo cizí co dělat. Na to je předpis. Slečna není cizí, je od mladého soudruha Šlachty. Ale... Na moji zodpovědnost. Pojďte, já vám pomůžu. Děkuji. Jo, volali, máte se stavit na dispečinku. Dobře, prosím. By to mohlo jít? Nevím. Ano? Sonka. No, Sonka! No to je dost, že voláš. Zjistil jsi něco? Na 11. hodin. Někde za křižem. 11.34 lomeno 2. Nebo 11.34 lomeno 2. Čak, ty se kouří. Víte to? Cože? Cože? No, kde? Někde za křižem. 11.34/2. Co tady děláš? Kouře. Na 11. otrávený chlap? No okamžitě ho dostanete ven! Jo. Pusťte tam, herr kapitán. Tím se evakuje celý důl. Milane, to je nesmysl. Teď tam ty lidi chcípnou. Já tě chápu, máš tam syna, bojíš se o něj, ale já nemůžu zastavit celý provoz kvůli troše kouře jednomu přivotrávenému havíři. To je přece běžná věc, sám to dobře víš. Dole je jich 400! No právě! Záchranáři tady budou do 20 minut. No to ale znamená, že než se dostanou dolů, tak to bude trvat nejméně hodinu a půl. A do té doby ty dřevěné dveře můžou klidně prohořet. Oba to moc dobře víte, byli jsme tam spolu. Bez záchranářů nikoho evakuovat nebudeme. Vrať se ke kleci a nech nás dělat naši práci. Jestli tam ty lidi zařou, budete mít oba na triku. Zkus tam zavolat ještě jednou. Posílej dolů ty voziky, za chvíli tu budou zachranáři. Si nepřijde o premiér, co nám slíbil ředitel? Ještě vyvezu dvě fůry. Tak jsi debil? Teď mluvíš o premiách? Mě by jít chvíli. Edo! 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 Thank you.
Pane mistr! Hledám Petra Šlachtu, přišel na odpolední. Zkuste se zeptat v lampovně. Děkuju. Stoparem. Ty děvucha, co tu robíš? Hledám Petra Šlachtu. Aha. Toho děvkaře. Humor. Vy ho znáte? To už jasné, že ho znám. Vezmu tě do kantiny, tam si můžeš sednout a dát si třeba čaj. Děkuju. Petr umí moc pěkně hrát na trumpetu. Vy jste ho slyšela? No, včera hrál v Grandu. Valil jak lokomotiva. Jsem si ráno všimla. Ale tak chlapi popili, no. Vzali ho mezi sebe. Každý začátečník si to musí zažít. Máš fajného kluka. Já vím. Poslední hlášení o smradu po spálení mě přišlo odsud. Ano. Dejte mi to. Toman. Ahoj, tady Uher. 11. sloj. Jsem tu... Z 8 za učenci. A cítíme kous. Vy taky zvláčím dveřím do 9. To je nejrychlejší cesta ven. Rozumím. Tak, chlapci, buďte v klidu. Vezmeme to 9 doleva. Všichni pohromadě. Nimra vpředu, já budu kous. Vzadu. Kouf! Kouf! Kam běž? Kam běžíš? Stůj! Ježíši Kriste! Bátuch, stůj! Dvě čety půjdou okamžitě do 11 na pomoc těm klukům. Potřebujeme pro ně průvodce, který se tam vyzná. Rychle. Já půjdu. Samotě. Všechno se musí posmolit. Tady nemůžete zůstat. Jste okamžitě za bránu. A co se robí? Haválka. A jaká? Nevím. Asi hoří. No tak jdeme, jdeme. Pojď. Neboj. Dokla máš 60 kilometrů. Když začne hořet, neznamená, že všichni, co svarali, jsou v ohrožení. No, běžte, běžte. Jak vy, fara, pošlu ho za tebou, já? Co je? Co se děje? Práce v dole běží? Zatím ano. Hadrava, velitel zásahu. Lokalizujeme ohnisko požaru.
V 11. sloji máme 9 nezvěstných. Cože? A máš po premiách, chumaju. Hodně štěstí. Hej! Hej! Nesvíj na mě. Hej! Albasamej! Hej, Kováč, prober se! Co tu robíš? V 11. hoří. Pičovina. Myslíš, že bych tu jinak byl? Musím do osmičky varovat chlapy. Jdu s tebou. Ne, ty musíš zpátky na šachtu. Musíš proběhnout kouři. Ne, to radši má znovu zbít. Neser, zatím to furt jde. Pak zavoláš na dispečink a řekneš jim, že tahle cesta bude brzo odříznutá. Ať posílej chlapy v oklikou přes sedmičku. Kdyby šel někdo přes devítku, tak tam zařve. Rozumíš tomu? Tak běž. Drž se. Ty taky. Kaj myslíš, že šla? Či vím. Jsou zvědavá, co řekneš Peťovi. Co tě je po tým? Když myslíš? Co je? Na Dukle hoří! Na Dukle hoří! Co? Na Dukle hoří! Ty neho, na Dukle hoří? Jo! Opravdu! Kaj jdeš? Kam jdu? Zůstaňte tu. Milan, jestli zgebnu, budu tě chodit strašit. Zajet. Musíme na Duklu. Na Duklu? Má tam ledičku. Onem. Lezem tam všici? Jasné.
Kura, jestli ho načopám, jak chrape na šichtě, tož mu napařím takovou pokutu, že se z toho posmolí. Neser, kováč. Ne, on jde bez vůzka. Kura, kaj máš vůzek, ty chuju? Tati! Přišel jsem si vás kontrolovat. No tak ženský, udělejte plác. Plác udělejte, ať vás nepřejede. Dějte, rozum, my nic nevíme, zatím nikdo. Nic neví, až se do... Ty jsi tu? Milána jsi neviděla? Neviděla. Petr spáral na odpolední. Petr? Koho odvezli v té stanice? Kousek do osmičky tlačí z jedenáctky a postupuje na sledu do devítky. Hevíř Kováč měl problém. Volám. Ne. Pošlete pro ně záchranáře na kříž do ústí osmičky. A dravá záchranáři, jaká je situace v osmé stoji? Šlachta, dobrá, Hrubání zatím nebyla zasažena. Kolik je tady chlapů? 96. Okamžitě všechny vyveďte do čerstvých větrů. Rozumím. Ty oběhni první půlku, my oběhneme druhou. Jo. Ne, moment, změna. Běž rovnou k šachtě, udělám to sám. Ne, jdu s tebou. Tady nerozhoduješ ty, tady rozhodují minuty. No tak nezdržuj. Počkej! Kurva. Jak to, že se do osmičky tlačí kouř z jedenáctky? Tam jsou přeci betonové dveře. Nebo nejsou? Kdo vám to na Baňském úřadu povolil? Tak sakra, schválil to vůbec někdo? Někdo, kdo se vyzná na osmice? Jo, já. Zase spolu. Jdeme. Proudění vzduchu. Kurva! My to proběhneme, nemáme filtry! A filtry jsou jenom na CO! Dveře jsou daleko 100 metrů. Kurva, zgyněš, než doběhneš! Chcípneš, než doběhneš, kerečím! Zpátky! Kurva! Musíme na druhou stranu! Filtry! Nasadte si filtry!
Viděla jsi ho? Ne, neviděla. Ale neboj, všechno dobře dopadne. Voda došla, vydržte, jdu pro novou. Mluvila něco? Ne. Zpátky, kterým se nedostaneme. Jestli jsou splodiny až tam, a v žádném případě. Podle mě máme jenom dvě možnosti. Buď si nasadíme zpátky filtry a pokusíme se proběhnout splodinama a budeme doufat, že tam je kyslík. Proč? Bez kyslíku nefunguju. Druhá možnost je, že se pokusíme těch 100 metrů proběhnout kouzy se zadrženým dechem. Já osobně jsem pro kouze. Dostáváme jako konča. Zdařbůh, uvidíme se za dveřma. Tak, zdařbůh. Šipko! To zvládneme. Musíme. Jdeš. Běž sám. A já tě nenechám, rozumíš mi? Je to ještě 100 metrů, běž sám. Tu ladici vydržím 2 dny. Vypadni! Slyšíš mě? Vypadni! Nebo se bej, to zvládneš!
Vypněte vzduch a začněte stavět hraze. Co když je tam dole ještě někdo naživu? Když to nezazdíme, vybuchne celý důl. A co děte k smrti? Já? To myslíte vážně? Běžte zjistit, kdo tam zůstal. Novotný Petr. Bažant Miroslav. Má tři děti. Chtělo by se, co se stalo. Cítím to.
Kaj jsou naši chlopy? Kaj jsou naši chlopy? Kaj jsou naši chlopy? Kaj jsou naši chlopy? Červenka, Karel. Cvoliga. Cvoliga? Cvoliga, Milan. Cvoliga. Učeň. Polák, Pavel. 413. Borkovec, Stanislav. Musíme jít, soudruhu řediteli. Jo, soudruhu řediteli. V našem dole Dukla došlo k tragédii. Ztratili jsme 108 havířů. Přečtu vám jejich jména. Bernolák Evžen, Pavlas Vladimír. To ne. Šimek Jan, Vantuch Klement, Bezdíček, Jiří. Adilo! Milan! Petře! Thank you.
S plným pochopením sdílíme váš žál a zarmutek. A přísaháme vám, že dokončíme dílo, které oni už dokončit nemohou. Vzpomínka na ně nás bude provázet a posilovat při překonávání pracovních obtíží a i díky nim bude uhlí tekoucí proudem z hlubin našeho dolu zazdávat krev továrnám opěvujícím čestnou a hrdinou práci horníků, do jejíž historie se Milan s Petrem zapsali na místa nejčestnější. Jak řekl básník a komunista Jiří Wolker, dělník je smrtelný. Práce je živá. Čest jejich nehynoucí památce. Čest. Přijmou soustrast. Strana udělila Milanovi s Petrem řád Rudé hvězdy práce. Co se stane s havířem, který zdechne na stěně? Ne. Dostane 2 dny volna a pak jde zase pod zem. Chci fakt kloknu. Stonka. Čest práci. Zdáš mu. Potřebuji, abys dal dohromady kolektiv a zapojil se do obnoveného provozu na osmičce. Soudruhu. Nemůžete si najít někoho jiného. Slonka se tam ze všech revírníků vyzná nejlíp. Jo. Kdybych tehda provedl s tím zavalem, smíčka by byla v pořádku a 108 havířů živí. Nemelci povinný. Jo. Bylo by tam 109 mrtvých. Ne 108. Tak co, Slonka? Dobré. Jsem rád, že si rozumíme. Čest. Čest. Čest práci, chlapi. Zasran jeden. A děvě děcka chodí po zpátku. Jo, Pískovec. To je fajná ošivěc. Třeba Atilii nešlo to rozbit, ten Pískovec. Tak jsme vzali do rávy.
Fajná. Já tam půjdu. Jsi takový nesladký malý bobišek. Takový sladký. Bože můj. Ty nebůl. Myslím, že mě nemáte ráda. Slova se mluví a čas plyne. Celá všední, obyčejný den, k večeru o půl šesté. Ulice hoří do tmy neonem, v tom starém pohádkovém městě. Docela všední den, víc kouzla má, než krásný sen. Snad právě v této krátké minutě se někde lidé smějí. A nebo bloudí v dlouhé samotě tisíce lidí bez naději. Den šťastných schůzek, den smutných rozchodů, den plný krás, den marných snů. Zatímco kolem planou lampy tmou za mořem ráno vstává. Smutná se věčně střídá s veselou. A život s člověkem si hrál.